Hit him. That's fine. Takže právě jsme dorazili do Curychu, do Švýcarska a jsem tady s Kubou Hejlem a jsme tady kvůli závodům, který se jmenují Zurich Dirt Contest nebo tak nějak a je to stříbrný event FMB World Tour a teďka momentálně jsme se oblíkli, připravili, jdeme se podívat na skoky, jen to mrknout. Stala veselá příhoda s vidlicí. Nedopadlo to úplně dobře pro tu vidlici. No. Tohle mě prostě praskla noha. Ale naštěstí jeden týpek tady měl vidlici pajku nějakou starší, takže že mě ji půjčí. A takže už jsem zase ready. Sedla tam, přifouknu trošku a zase trénovat. No. Máme za sebou druhý den trénink a za chvíli jdeme k předkvalifikaci, kde nás je asi 34 a 12 postupuje do kvalifikace. Uvidíme, je to tady docela nabitý, ale jezdí se dobře, je vedro, nefouká, Kuba zlomil sedlo, ale bude to v cajku. Oba dva jsme se dostali do kvaldy, z před kvaldy, já jsem postoupil z druhého, Kuba třetího, což absolutně nechápu, teda jako sebe, Kubu, jo. Ale taky se mu to vlastně úplně nepovedlo. A čekáme na výsledky, aby jsme zjistili sem do finále. Do finále jde 15 lidí z 24, kteří jeli kvaldu. Takže teďka čekáme, co bude. Kvaldy postupovalo 12, z před kvaldy postupovalo 12. A dalších 12, co už jako byli rovnou do toho semifinále, přišli k nám. Tak, tak. Takže teďka 15 jde do finále a uvidíme. Uvidíme. Nemáme natočený jízdy, protože samozřejmě jsme jeli hned za sebou a nemohli jsme si jako prohodit telefon. Takže neděle, finálový den a já už vím, že do finále jsem nepostoupil, protože jsem 19. a postupuji jich jenom 15. Jízda se mě docela povedla a všechno jsem odjel. Doufal jsem v to, že se povede finále, ale rozhodčí to viděli asi jinak. A moji jízdu nemá nikdo natočenou samozřejmě. Všechny ostatní jo. A jinak Kuba je čtvrtý, což je hustý. Fandím mu a doufám, že to udrží aspoň nebo ještě zlepší, takže asi tak. Právě jsme před začátkem finále a začíná to asi tak za 5 minut. Tak doufám, že se to Kubovi povede a držím mu palce, nebo spíš pěsti, nebo cokoliv. Jdu mu natočit jízdu, takže uvidíme. Let's go.
Co, jsi druhej? Jak se cítíš? No, nevím, ale jakože nezajel jsem, to jsem vůbec chtěl a nechápu, jak je to hodnocení, ale jako mám radost z toho. Ze svý jízdy už tolik ne, ale na druhou stranu mám radost, že... No. Dobře, dobře! Zweiten Platz gehabt auf Tschechien zum Jakub Heil! Jakub mit 360 Regular Tricks, Opposite Tricks, Technik, wie kann andere Double Flips zum Abschluss? Keine Hessen. Wir sind auch da, guys. Wir haben hier.